Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Také Klatované bydlící v bytových či panelových domech mají nově možnost vypěstovat si svou zeleninu nebo si udělat venkovní grilování. Místní zahrádkáři pro veřejnost vybudovali komunitní zahradu přímo v centru města. Děti z mateřské školy přijali pozvání Základní organizace Českého zahrádkářského svazu Klatovy 1 střed. Připravena pro ně byla exkurze o výrobě moštu. A jak vznikne jablíčko, to víte? A jak? Vyroste na stromě. Ano, nejdřív zasadíme stromeček, vyrostou. Nejdřív potom. Co udělá stromeček na jaře? Kvete. Zdravím vás, tady z Klatovské moštárny, kde dneska máme exkurzi malých dětí ze školky tady z Klatov. A ukazujeme jim tady, jak vlastně naše moštárna funguje, jak probíhá celý ten proces od přijetí jablíček až po to vymoštování tady do nádob. Minulý rok jsme to dělali taky a předminulý rok jsme to vlastně začali praktikovat. Tam se vyklepe ta vodička a spadne to do drtičky, která bude strašně hlučná a ty jablíčka zemří na drtí a pak si povíme, co dá. Ano? Tak pozor je. Aby nám ty jablíčka neutekly. A to plátínko má takový jemňonký dírky. Který má ten most natočit. Čerstvý mošt se na místě rovnou ochutnával. Každý si pak odnesl domů jednu láhev. A už nám teď si čerstvý mošt. Tak děti, na zdraví, jak řeknete, na zdraví. Před odchodem si děti ještě prohlédly nové komunitní místo, které se jmenuje Zahrada v srdci města. Je to projekt, který vznikl v zahrádkářích, vede jej za zahrádkáře paní Pavlínka Hrachová a za místní akční skupinu, která s námi velmi úzce spolupracuje a díky ní jsme mohli vlastně i některé potřebné zařízení si pořídit, Věrka Dvořáková. To jsou dvě dámy, které to tady mají na starost. Cílem komunitní zahrady je vytvořit prostor pro setkávání, nejenom u záhonků, zkusit si vypěstovat něco sám, bylinky a tak dále, ale zároveň i je tady možnost prostoru, bude tady pódium, vystoupení, může se tady dělat zahájení školního roku třeba, nebo odpoledne se rodina sebere i s dětmi a jde si sem něco ugrilovat. Máme tady už k dispozici grill, to zázemí je připraveno. Hrozně rádi bychom, kdyby rodiny s dětmi, které bydlí třeba v paneláku a mají chuť si vypěstovat své vlastní produkty, se nám ozvali právě těm dvěma dámám, o kterých jsem mluvila, Věrce Dvořákové a Pavlínce Hrachové, a aby mezi nás přišli. Ještě bych chtěla zvlášť poděkovat nadaci VIA, která nás podpořila částkou 80 tisíc korun. Díky ní můžeme vybudovat vyvýšené záhony, to je největší položka, a můžeme opravit i altán, který tady bude k dispozici a ve kterém se zase můžou uskutečňovat různá setkávání, přednáškavá činnost a podobně. Děkovala jsem již místní akční skupině, díky ní máme i nádrže na vodu, takže to se také povedlo. A samozřejmě nesmím opomenout, velkou podporu máme i v městě Klatovy. Díky technickým službám jsme získali kompost a máme tedy vlastně základ pro záhonky tady připraven. Velký dík patří také našim členům, Honzíkovi Hrachovi, správci moštárny, našemu předsedovi Tondovi Papežovi a samozřejmě našemu velkému pracantovi Zdendovi Kulíkovi. Dělalo se tady to, že se vlastně rozšiřovalo na ten původní pozemek, protože jak tady vidíte, tady jsou sloupky, které vedly až takhle, jak je ta hromada. My jsme to rozšiřovali o nějaký kus dál a dorovnávali celý terén. Tady byl všude břečťan, zarostlý to tu bylo, stromy, keře, to jsme všechno dávali pryč a ten plot jsme posouvali prostě do strany a srovnávali. No. Uklízeli celkově a pak Honza tady postavil ty vysoký truhlíky a ještě máme vlastně materiál na ně, takže ještě budeme pokračovat. Další událost chystaná v Klatovské moštárně bude 21. prosince. Vánoční moštování, kdy prostě tady lidi si můžou přijít, napít se moštu, budou tu i nějaký doprovodní program, hudba, který tady prostě pro ty lidi bude a i lidi si můžou stále přijet své jabka a zmoštovat se tady.
Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Olču? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.